Tak vítejte u dalšího videa a to je Stace, který vyzval Gogo. Můžete ho znáte určitě a natočil to i Jirka, ale bude to u mě, to nebudou takový ty písničky, jaký to byly u mě. U mě to bude rocková písnička. Jestli vám to nevadí, tak promiňte, že jsem vám taky, tak já to klidně natočím ještě jednou a bude to s lepší písničkou. Jo, prostě to bude to lepší s písničkou, ale to navrhněte vy. Hlavně ve komentářích, tak můžeme na to. Hlavně se jako neletněte za začátku, protože je to docela stará písnička, ale nikdy jako pro stále snad vám to nebude vadit. Když tak to napište do komentářích, jak to říkal. Tak můžeme? Tak jdeme. Chvíle, co jsem se narodil, pořád jen poslouchám pitomý keci. O tom, jak bych se měl zapojit, smutnou úlohu systému mám. Než bych takhle sebe zaučil, to radši ať se smažím peci. Podřízni mi temenoletky, zbytek si vykuchám sám. Podřízni mi temenoletky, zbytek si vykuchám sám. Podřízni mi temenoletky, zbytek si vykuchám sám. Doufám, že mi někdo vysvětlí, proč jenom já se musím snažit. Do prdele, pod mám někomu líst, abych na chleba si vydělal. Až se zase znovu narodil, tak už tohle nechci zažít. Podřízni mi temenoletky, zbytek si vykuchám sám. Tak dost, už stop, tohle nevidejka. Hraješ si se mnou, stop se sem vyplít. Tak dost, už stop, tohle rozhodnu sám. Lepší být mrtvej, než tu zažívají. Tak tuto je lidi pro dnešek všechno. Hlavně dejte odběry, lajky. Budu moc rád. Napište mi komentáře, jak se vám to líbilo a budu od komentářů, který budou hezký, budu rád. A to fakt hodně, protože vy jste taky moje dobrý kámoši. Tak zatím čus. A doufám, že se vám toto video líbilo. Tak čau.